Vítám vás u dnešního videa a dneska to bude nechutný challenge. S námi tolik je a dneska budeme mít dva točit video. Takže tam máme nachystané věci, co budeme používat na to a klidně vám řeknu nějaký. Takže okurky, jahody, čokoláda a takový kakaové kuličky. Takže máte se na to co těšit. Takže první mě dělá Natka. Jako první, čekajte, vám to ukážu. Z okurek, z čokolády a z kuliček. A naservíruje mě na to, tak na toto a já to půjdu ještě za fitičko. Musí být celý. Ne, počkej. Mňamka. Cože? Mňamka. Tak my na to máš na to dobré věci. Máme na to dobré věci. Protože že to nejsou žádný hnusy. Tak. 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 A ty že začala okurkama. Jo, ona má tady to tam. To je byl jako takový dvůrčiček. Tak. Dobře. To má jako sněd. A vypadá to takhle. Kulička to a to teďka sní. Cože si dáme jako první. Vy to vidíčku to nejde. Dáme si jen jako kuličku. Dělám si a chvilku. Takže. Takovou sráčku musím sněst. Co dobrý? Já nevím. A jo. Takže už to mám snězený, tady mám už to umytý a jdem připravovat jí. Takže já jí tam přidám. Já jsem strašný pras. Víš, že netočíš? Aha. Ne, já se musím smát. Musím dávat celý okrek do pusy. No, tak to bude chuťovka teda. Tak, zrobila dále s tím okurkem. Teď to můžeme. Všechny druhy, co tam jsou, že? Tak
takhle za takto. Takže už to mám hotové. Takhle. A já jdu papat. Takže jdu to papat. To vypadá. No, jako plus mý vlasy. Dobrý. A to je hlavička. No, pohodě. Tak. Ten papa. To už je říkal? Já jsem... Stop jídlo. Don't, I don't. Food. Já teď říkám, že už nechci jídlo a jim tady čokoládu. Někde musí být ráj. Takže já teď tady připravovat narkotu. Takže, můžu připravit sračku. Já jsem si tak nepřipravila sračku, tak dějte tak. Takže. To je dobrý, já to tam nedám. Co děláš? Já to tam dát nechci. Ne? Já to tam dát nechci. Čiku, ty jsi taky či. Ale mě nechci dát, jo. Já se s ním asi musím poprat. Protože ne, já hodně. Budu tě spíhnout. Ne, já ti to naliju do toho, ty seš. Ty seš fakt. Já jsem ti to chtěla nalít do toho. Fuj. Tak ti tam naliju něco jiného. Ne. On zbyt se nepoňal. Dobrý? Ale mi to chce nalít do toho. To můžem vypít. Nevypij to, ty okurky budou zkažený. Jsi taky zkažený. No tak je to. Okurek. Blbneš. Já ti to připravuju. Ty seš. Jak? Myslím, že já tam taky dám. To bys mě tam jako mohl dát. Mě zpráva z toho chutná. A už nic víc přidávat nemůžeš. Můžu. Nemůžeš. Můžu. Ne. Jak to? Jenom to, co bylo na stole. Ne. Přestaň, ještě to není, co blbne. Ty blbneš, jde naši svou misku blbou. Tady nemá, no tak může. Co děláš, to je tvoje. Fůj. Fůjíš prase. To je čokoláda. To je dobrý, ta šťáva. Mňam. Blbneš. Já bych to taky musela snědbit. A... Tak mi to nechytří.
A až to jedno to nesní, tak mu to vylije na hlavu. A ještě něco. Musí to být jenom to, co máme připravený tam na stole. A tady na tom stole. Už to nesmí nikde brát. Jenom to, co jsme si připravili. Takže to znamená okurky, nutella a kuličky. Jahody už nejsou. Takže to je vše, co můžete přichystat. To jsem jenom chtěla doříct. Takže teďka jí přes tři. Jak? Samej okurek, ne vole. Takže to je stejný, že hoda? Někdo to tady vidí? Já! Mňam, mňaminko tak. To bude dobrota. Ty musíš něco všechno. Vy? Mňaminko tak. To bude dobrota. Mňam. Není moc velké, velký blivajs teda. To je to, co jsem, připravila tobě, ne? Ne. Já jsem to... Škoda si. Takže... Deset. No, už to máš připraveno. Ty to poliju. Diváci, čekej. To bude ňamkáš na to, že to vylíváš. Můžeme to připravit? Ne. Takže je to takový blivajs a vy... Já to ukázala, ale... Co je blivě? To takový to... Blivajs. Řekněme tak. Jako by to, jo. A jako... Doufám, že to sníme jako... Tyž. Fua! Mňam. No ještě tu šťávu musíš být čokoládovou. Tak já ti to vědím. Tak ti se mi ne. Já to sním, mě to chutná. Už ale nemůžeš. Ještě mi pořádně namoč. To je hraň. Delikatesa. Čemu se směš? Fuj, jak ta voda hnědá. To vypij. A teďka to vypij. Vylízej to. Tak to bylo vše pro dnešek. To bylo pro všechno. Už nahrávám ještě hodiny. Takže nashledanou u dalšího